asi největší boom, co se včera stalo. Asi za poslední, za poslední, ty vole, takovýhle velký boom, když se naposledy stalo na YouTube, ty vole, nevím. Nevím, nevím, nevím. Dejme tomu, možná, že, možná, že by to mohl hecnout Halian s vězením. Nevím. A to je samozřejmě Sibiřan a jeho odhalení, což nikdo z nás nečekal a docela nás to udivilo, že tohle to udělal. Za mě, za mě. Kdybyste náhodou nevěděli, o čem mluvím, tak samozřejmě na Sibiřanu v Instagramu, tak tady Sibiřan dal uh, svoji fotku a neudělal to jen tak. My jsme se se Sibiřanem o tom bavili, i když se teď se Sibiřanem nebavíme, tak my jsme se o tom bavili už před dvouma rokama a zveřejnil svoji fotku kvůli tomu, protože Mike Prej na něj chce dělat videjko a dostává tady to neustále na, na svou hlavu, což chápu, že když jsi zamaskovaný, tak to není příjemný, když ti furt někdo říká, že tě odhalí, vole, ať se těšíš, vole, že to máš jako jedinou tu. Za mě je to velice dobrý krok pro to, jak se zviditelnit, ukázat tady to, ukázat svůj tvář. Na druhou stranu, na druhou stranu, Sibiřán má hodně, můžu říct, Drastický, ne drastický. Hodně přísný reakce. Hodně přísný reakce. A já moc dobře vím, i myslím si, že vy víte, že Směřena tady fakt nemá hodně lidí rádo. Jakože hodně lidí rádo. A co se děje, když někdo někoho nemá rád. Do té do doby, do, dokud byl zamaskovaný, tak je to v pohodě. Víš co? Tak je to v pohodě. Nikdo ho neznal, nikdo nevěděl, kdy bydlí, nikdo nevěděl, jak se jmenuje. Teď ty lidi, co ho nemají rádi, velký špatný. Nepřeju mu nic zlýho, doufám, že se mu nic nestane, dělá svoji práci dobře, až na nějaký přešlapy, který se mně osobně nelíbí, ale bez Sibiřana by tady dneska na československém internetu bylo takových idiotů, takových zbrdů, co si nechávají, nechávají, co prostě nechávají, kámo, dělat takový půjčoviny, a jediný, jediný kámo, kdo je fakt jako dokáže jednoduše zastavit, tak je fakt Sibiřan. A za to my, my, myslím, že bychom mu měli poděkovat, protože si myslím, že 90% toho cringe, co tady mohlo být, tak tady naštěstí není. Zvlášť ne po uh, po covidu, protože po covidu se s tím roztrh pitel. A vole, díky tomu. Jediný, čeho se fakt bojím, že potom, co tady řekl o půlce tady těch dezolátů od, uh, nevím, uh, Adély, po Sugardeny, po rapery, co nastal, po lidi, co tuní auta, co jsem viděl, nějak nastral. Aby se neukázal tam nikdo, někde a za tady ty názory, za tady ty přísnější názory, co on má, aby se mu něco nestalo. Nepřeju mu to, nepřeju mu to nikdo, jenom je to takový, že s toho bojím. Ale, si bych to udělal kvůli věci, aby už lidi drželi hubu. Aby lidi už drželi hubu, jak vypadá a tak dále a tak dále. A že ho Mike chce... Že ho Mike chce... Počkej. Že ho Mike chce zveřejnit a že, o to, že si na něj chce dělat čísla. A Mike na to zareagoval. Ku podivu, Mike... Udělal storíčku, kde na to zareagoval. Takovým přímo nepřímým způsobem. A to bude to zajímavý, tady ta kauza bude velice zajímavá a já tomu věřím, že tohle to není, není, konec, že prostě to bude dál pokračovat a Mike na to zareagoval tímto způsobem. Pamatuj, Mike je vždy dva kroky napřed. Aj, nevím. Sibiřan se odhalil kvůli určitý věci, což mi jako, třeba to je fakt kvůli tomu, že už nechce být prostě skrytý a nechci si nechat vyhrožovat tím, že ho někdo odhalí, což naprosto chápu. Protože to je hrozná píkvina. jako fakt hrozná píkvina. A ty vole, uvidíme. Uvidíme, co se stane. Uvidíme, co se stane. Třeba vole, to ještě bude zajímavý. Jako za mě asi to nemá konec, ale nevím, jak by to mohlo pokračovat, protože za mě nevím, co by si Břan mohl dělat špatně. Nevím, co by si mohl dělat špatně. A druhá nebo třetí věc, co, čeho, se, <laughs> čeho se bojím, tak do dnešní doby si Břan byl vlastně zahalený, což je super. Měl na to udělanou celý image, měl udělanou na to celý merch a chápu, že radši to nens vyhodí, než aby to, aby si nechal vyhrožovat. Naprosto s tím souhlasím. Úplně super. Jenom dnes v dnešku od dalšího videa, co budeme bude vydávat, tak už si lidi budou spojovat obličej s tím názorem, co on říká. Tak uvidíme, vole, jak to bude pokračovat. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Já mu přeju, já mu přeju hodně štěstí. Doufám, že ty vole... <laughs> Konečně poznáš, když půjdeš nakupovat, vole, jaký to je, když tě někdo pozná, vole. Hrozná, hrozná píčovina. Hrozná píčovina, vole. Jinak, kamo, já jsem hrozně rád, to jsem chtěl říct, to jsem chtěl říct. My jsme, já jsem se naposledy viděl se před dvoma rokama, takže... Uh, já když jsem viděl vždycky ty líky, co tady líkou jako si běžanu v obliči a tak dále, tak jsem vždycky tak jako mlčel, vole, říkal jsem, vole, že na to nemůžu zareagovat, protože to by byla hned past, vole, hned bych ho provařil. A Jediný kámo, co musím říct, ještě, že se odhalil teď a ne před dvou rokama, protože před dvou rokama ty vole, si mi řadal, měl tvářičky jak já. Teď začal cvičit a vypadá fakt dobře. Vypadá fakt dobře. Svalově. takže dobrý, takže dobrý. Ale kdyby se odhalil před dvou rokama, tak to bylo takovej si ne, takhle, takhle hrozný to nebylo. Takhle hrozný to nebylo. Takhle hrozný to nebylo. Jsi hodně štěstí, držím ti, držím ti palce s ním, ať, to, ať seš v pohodě, ať seš v pohodě. A ať ti, kámo, lidi, ať ti lidi ty ve moc neodravujou. <laughs> Ale užívej, kámo, veřejný život. Užívej veřejný život, vole, no. Ty, co tě já to mám říct? Skibidy dedy, dedy, no. Asi největší boom, co se včera stalo, asi za poslední, za poslední, ty vole, takovýhle velký boom, když se naposledy stalo na YouTube, ty vole, nevím. Nevím, nevím, nevím. Dejme tomu, možná že, možná, že by to mohl hecnout Halian s vězením. Nevím. A to je samozřejmě Sibiřan a jeho odhalení, což nikdo z nás nečekal a docela nás to udivilo, že tohle to lento udělal. Za mě, za mě. Kdybyste náhodou nevěděli, o čem mluvím, tak samozřejmě na Sibiřanu v Instagramu, tak tady Sibiřan dal uh, svoji fotku a neudělal to jen tak, my jsme se se Sibiřanem o tom bavili, i když se teď se Sibřanem nebavíme, tak my jsme se o tom bavili už před dvouma rokama a zveřejnil svoji fotku kvůli tomu, protože Mike Prej na něj chce dělat videjko a dostává tady to neustále na, na svoji hlavu, což chápu, že když jsi zamaskovaný, tak to není příjemný, když ti furt někdo říká, že tě odhalí, vole, ať se těšíš, vole, že to máš jako jedinou tu. Za mě je to velice dobrý krok pro to, jak se zviditelnit, ukázat tady to, ukázat svůj tvář. Na druhou stranu, na druhou stranu, Sibiřan má hodně, můžu říct, drastický, ne drastický, hodně přísný reakce. Hodně přísný reakce. A já moc dobře vím, i myslím si, že vy víte, že Sibiřana tady fakt nemá hodně lidí rádo. Jakože hodně lidí rádo.